Ale tak brzo. Ryba. Krásna rybka. Ano. Co to je? Kočka spí. Kočka spí. Kočík. Kouká. Říkám se, co tu otravuju ještě teď na večer. Je to dobré. Já mám strašně, že se mi vybírají noci. Mě to připomíná palačinku. To je to úplnička, že? Kouká. Fuj. Zase jsem na tom plavat, byla by se říct? Neumím plavat. Ale kdyby tam byla třeba v akvárku? Ne, kdyby se nebojí. Ne? Oni by se nás nebojí. Ale ty? V Egyptě to tak plavají normálně. Přímo u pláže. Jo? Asi takové. Takové? Přímo, v půl metru. Ty také, ty barevné. Ježdíce tam jsou. Toto je komplet. Rejno gestenak, ale topka. Ty máš krásné oči, Rejnoku. Krásné. Ty máš velká kvarko, co pěvá. Vidíš, ty ryby se předvadí, že poznají, že? Ty někdo je. Ke oči. Ryba. A voda má vůči, dívej. Na má hubu. Pěkná. A teď on se smí. Dívej, dívej, už se smí. Dívej. To má jedno oko to, že ne? Možná o to, že ještě jedno. Myslíš, že to je samec a samec? Určitě, to vypadá jako samec. Oba. Ne, tak ty dva jsou baba s chlapem. Opatrně, ryba se skoro rozbila z hubu. Cože? Dívej, to je modrý rejnok dole. Nebo co to je? Jo, to jsem ti byla, říkáš, nám leží. To je palačinka. Má oči. Ty se nesměj. On se směje za sporu. To je palačinka z marmeládu. A že ten rejnok má ze spodu, jakoby... Žabra. Ne, on má úsměv. Jo? Počkej, jestli to udělal. Pojď usměvej. Teď dívej, jak on se zvedne, on má usměv. Teď. Aha.